Nazdar! Nazdar! A nazdar! Jako předposlední věc v tomhle roce vám chci do toho příštího popřát hodně štěstí, zdarů a snů. Nebojte se za nima jít a pomáhejte je i ostatním plnit. Zkuste se tolik nekontrolovat a být pořád jenom a jenom sami sebou. To vám přeje Tenejry a jeho kočka do nepřestupného roku 2014. Čau.